Na tiskové konferenci v Praze Nových Butovicích v Czech Photo Center představila ředitelka Czech Press Photo Veronika Souralová nominace. Kategorie foto a kategorie video. Předseda poroty fotosekce Petr Josek. Předseda poroty videosekce Josef Harvan. Porotkyně fotosekce Alžběta Junugdová. Porotce Jan Šibík, fotosekce. Nominace jsou tedy známé, ale které fotografie získají ceny? To se dozvíte na Staroměstské radnici v Praze 21. listopadu.